Ahoj, já vás zdravím. Dnešní video je na téma indiánský dědeček a ne střídání stráží. Jeden prcek hýr, druhý prcek hýr. Tadyhle se snažím něco uklohnit, protože polovička je na stavbě a řeší tam věci ohledně stavby, momentálně přípojky a rozkopání příjezdové cesty. Takže jsme si vyměnili role. Asi tak na hoďku, já se potom musím balit, protože na 2 dny jedu do Brna na školení. Nebude to žádná prča a ani to nebyla, protože dneska jsem vyrážel asi v 6:30, před chvilkou jsem se vrátil. Tohle musím uklohnit, doklohnit, musím přidat vodu a pak se připravovat. Sako, kravata, prostě hnus. Nenávidím to, ale nedá se nic dělat. Pracovat se musí, aby byly penízky na takovýhle kravinky. Takže takhle funguje indiánský dědeček. A podíváme se. Jo, už to spí. Takže jdeme uložit.